Tak diváci by mi to ulehčili, kdyby mě zase zásobila nějakýma otázkama, abych tady nemusel spaty tahat moje vtipy. Třeba znáš můj nejoblíbenější, já už jsem musel říkat na streamu hodněkrát. Já teď nevím, jaký myslíš. Neznáš můj Ne, nejoblíbenější vtip? 100% ho znám, ale to je, už Ne, bude to tolik neznáš roce. ten, jak si šla sekera a pila koupit auto? Nejsem si jistý. Asi ne, to No, prostě... Počkej, tohle přidám potom. Sekera a pila si jdou spolu koupit auto a když vylezou teda z toho autosalonu, tak pila říká, já budu řídit. Ne, tak jsem... jako začít dva dobrý start. tak sekera říká, já budu řídit, ty si pila. OK, hlavně, že to má Kdo? hlubokou myšlenku. Škoda, že jsem byl schopný posrat i můj jediný vtip, ale nevadí. Ne, mě rozhodil Vítek, protože Vítek se na nás po dlouhé době kouká, cítí se dotčeně, že jsme zmínili jeho ultinu od liče. Tak já jsem mu takhle otevřeně omluvím. No. Já jsem to nemyslel špatně, Vítě. Hlavně, my jsme spolu tak dlouho nehráli, protože já věřím tomu, že už jsi dobrý. Ne, že dřív by si nebyl dobrý. Jenom jsme si nerozuměli ve To hře. je, Láďa, já mám pocit, že teď si přilejváš trošku do ohně, ale cení se Je tvoje to tak. snaha. To je Je to asi, tak. kdyby se snažil zachránit hořící si sirotky z nějakého dětského domova a z druhé strany by se tam zase házel. Mimochodem soutěž už nám běží, soutěžíme o nějakého opileckého kurýra, který nevím teď, jak se jmenuje, ale odkaz na něj máte na už v chatu, cena je 60 tatranek, máte teď 4 minuty, se můžete přihlašovat, abyste měli možnost získat kurýra a můžete i mezi tím zásobovat opět Láďu nějakými zajímavými otázkami. Nějaký další program? Náš další program asi není žádný, teď bude soutěž a potom bohužel končíme. My jsme teda původně mysleli, jako, nebo takhle, počítali jsme s tím, že to třeba bude BO3 a pak by se to natáhlo hodně. Myslím si, že tohle taky bylo příjemné zpestření, a co to je, úterní večer, úterního večera. Takže náš program pomalu končí s naší soutěží a s tím, že já tady budu chvíli ještě blábolit. Poznáš nějaký vtip? Chcete po mně moc, já jsem můj nejlepší vtip jsem vytáhl a zkazil zároveň, takže víc už toho nemám, co se vtipů týče. JD píše, sekera pila vypadají na dvě ostrý láděvé kámošky. Je to tak. Je to tak. Hlavně pro ty z vás, co s náma byli v hospodě, tak ví, že já sekeru a pilu sebou tahám všude. To je ono, ale po 10 pivech jsou dost otupený. Proč? Nemůžu. Scrollovat tím chatem. A tady je Protože to mám při retard ty. Přesně checker. tak. Jsem rád, že jsi za to přišel. Kdy bude streamovat ta slečna? No, to nevíme. To se můžeme zkusit schválně zeptat. No, to nechám klidně na tobě. Ale tak já se zeptám. Líbí se vám Arkána na krystalku? Tyjo, No, Láďo mi fakt sluší. já jsem ji viděl náhodou, když jsem nedávno stalkoval Matua na publiku a nechápu, jak takový člověk jako Matu se k tomu dostal. Ale zase já si myslím, že pro takovýhle lidi je to jenom dobře, protože Matu, který v životě nehrál supporta, tak konečně teď hraje supporty, protože má Arkánu na krystalku. A Krystalku zase hrál vždycky, to bych mu úplně Ty, neupíral. stejně to furt nechápu. A to ze mě nemluví závist, ale A nevím, kde to Krystalku fakt hrál vždycky, to bych mu úplně neupíral, je. Jo, tak občas to. No, ale to je tím, že on na ní má ve skutečnosti crush a má doma vyvěšený její plakáty a letáky a má ji na pozadí a má ji na telefonu. a vytetovanou na levý i pravý půlce. Toho plakátu, co si dal na dveře. Přesně tak. Co takhle nějaké ohlédnutí za asijským šampionátem. Ty jo, to je něco, co nás hrozně mrzí s Ofakem, že prostě to byl ve skutečnosti perfektní turnaj. Já jsem to sledoval, hrozně mě to bavilo a byly tam zábavné hry a bylo tam
spousta zábavných, nových, neokoukaných věcí a ty týmy se předvedly v perfektním světle a ukázalo se, že ve skutečnosti ta západní Dota zas tolik nepokulhává za tou východní. Jenomže prostě se toho sešlo hrozně moc blbýho najednou. Já jsem měl nějaký svoje problémy a nestíhal jsem. Navíc ten turnaj celkově nebyl v úplně vhodných časových intervalech, který nám se hodili a který našim divákům by se hodili. My jsme dlouho uvažovali i o nějakém restreamu, ale zase prostě to restreamování má nějaké svoje úskalí a my jsme stejně nebyli schopni to dát dohromady, takže tím sice neodpovídám primárně na tu tvoji otázku, ale spíš bych chtěl dodatečně vyjádřit, že nás mrzí, že jsme tomu nevěnovali víc času a že jsme nedostali víc příležitostí. Co se turnaje samotného týče, tak musím říct, že byl absolutně úžasný. Mě to hrozně bavilo a pro ty z vás, co na to koukali, tak si myslím, že je to bavilo taky a že byl bych rád, kdyby tohle se třeba opakovalo. Kdyby opravdu jsme měli to, že bude třeba v létě International a v zimě bude CADčko, protože to by bylo úžasný mít každýho půl roku takovýhle velký turnaj a hlavně si myslím, že ten turnaj má obrovský potenciál, který teď jenom poroste. Když si vzpomenete, jak to bylo s turnajem jako je International, tak to CADčko má stejný potenciál a mohl by se nafukovat. A i ty týmy to už budou brát příští rok mnohem vážněji, si to bude znova. Takže CADčko je super. Jestli chcete vidět dobrou Dotu, nebo chcete vidět svůj oblíbený tým a účastnil se toho turnaje, tak se podívejte na ty hry, co tam byly odehrané. Bylo to fenomenální. Podívejte se na grand finále minimálně. Grand finále bylo zábavný. Radši nebudu nic spoilovat, protože když už jsem vás navnadil, tak nebudu k tomu nic víc říkat. Ale finále bylo fakt super. Mě to bavilo. Tak teď jenom drobná věc, máme už vyhlášení naší soutěže, výherce je Dvorino. Poslal jsem informaci k tobě na Twitch, ještě můžete samozřejmě pokračovat dál v těch otázkách, než to předáme, tak Ládě vám ještě bude chvíli odpovídat. Poprosím akorát Dvorína, ať mi napíše přímo na Twitchi, tam jsem ti to i poslal a vyměníme si to a dostaneš dáreček a všichni budou spokojení. Ráno staneme a budeme mít přesně takový ty sluníčkový tvář, takový ty happy faces, chápete to? Jo, ničeho nic se tady rozdělili otázky, tak já to nějak vezmu šupem. Jestli se nám opravdu líbí ta Arkana, mně se líbí, jsem takovej opatrný, protože jsem byl překvapený z toho, že tam najednou běhá Pet za tím hrdinou, trošku jsem z toho byl nesvůj, ale jako líbí se mi to. Dostanu to tričko, co měla ta slečna na sobě, se ptá Eman.cz, Eman vyhrál nějaký tričko a máme mu ho dát. O ničem nevím. Nevím, nevím. Jestli jsi se chtěl zeptat, jestli dostaneš tu slečnu k tomu tričku, tak to už dáváme do Frequently Asked Questions na našem webu. Ne, ta slečna bohužel není těm tričkům. Je jenom jedna a i přesto, že jsme zatím prodali jenom jedno to tričko, tak se nechtěla nechat prodat s ním. Co takhle knowledge bomba? Kluci, brzděte, jo. A nemám jich nekonečně mnoho a hlavně nemůžeme to tady všechno vystřílet za jeden večer. Láďo, kámo, kdybys věděl, co jsem musel postoupit, když jsem s Matem musel testovat, jestli je ten psí kámoš krystalky vidět soupeřem, ty, když pobíhá po lese, no já si to dovedu představit. Já si to dovedu představit. Já si dovedu představit, co musí zažívat lidi s Matem od té doby, co má ten item, takže to myslím, že to shrne dobře. AR Studio bude oficiálně streamovat nějaké LAN turnaje, CZSK, LANcraft. Myslíte, že pojedete zase na International nevíme, na to je příliš dlouho dopředu a to se asi nebude vědět do poslední chvíle, takže prostě nevíme. Český turnaj bychom rádi, ale jak jsme řekli, záleží na tom, jestli bude nějaká spolupráce těch organizátorů. A teď jako nám nejde ani tak o peníze, jo? Nám jde spíš o to, že my tam prostě nepojedeme na slepo a nezeptáme se mezi dveřma, jestli nás tam někdo nechá něco streamovat. Tam jenom doplním jednu věc, že tam my máme nějaké jako jednoduché podmínky, takový to, že chceme tam mít aspoň nějaký rozumný místo, jako když se vyspat, když tam pojedeme třeba na víkend a víceméně jediný, co my většinou řešíme s těma lidma, jenom ať nám jakoby proplatí cestu, jo, že
Tam my se tomu určitě nebráníme a když to bude v nějaký rozumný termíny, tak my bychom určitě něco takového chtěli pokrýt a my jsme o tom prostě se bavili jakoby několikrát. Akorát těch akcí, že obecně u nás není úplně moc a uvidíme, jestli se nám někdo ozve. Necháme se překvapit. Budete dneska ještě streamovat? Už bohužel ne, dneska končíme. Proč propadli newbie? By netrénovali hlavně. A jako dlouhodobě, oni fajn řekli, že trénovali chvíli před tím turnajem samotným, ale já si myslím, že newbie trošku usli na vavřínech a tohle to hodně podcenili. A mimochodem to byl gigantický propadák, protože jestli se nemýlím, tak většina, obzvlášť teda, no tam to není jako překvapení, že ty čínský weby a ty oficiální kanály je propagovaly jako favorita na vítěze, ale spousta lidí věřila, že newbie to vyhrajou a oni nakonec absolutně propadli. A já se jako myslím, že fakt nebyli připravený, no, že usli na vavřínech. Sázíte itemy na Dota 2 League? Taky ne. Matu to dělá. Odjak živa, protože je gambler. Si To myslíte, tak. že je problém týmu Navi? Tyjo, to už si netroufnu tady znova bešovat tým Navi. Já myslím, že musíte si uvědomit, že tým Navi má pořád obrovskou fanouškovskou bázi a krom toho, že my si musíme zachovat neutrální tvář, tak já už jsem poměrně profláklý některýma svýma názorama a už se radši nebudu k tomu vracet. Hlavně tým Navi má problém, který se trošku bojím, že je neřešitelný. Jako asi by to šlo, ale tak stane se. Je podle tebe Jagger? Jo. Tuhle otázku, pokud budeš muset přetransformovat trošku. Co říkáte na to, že Fanek odešel z Navi? Já jsem se potom nepídil. Já jsem měl pocit, že Fanek odešel sám od sebe. A spousta lidí tvrdí, že měl nějaký problémy, nebo že teď si chce dát chvíli pauzu s Dotou. Ale já se tomu ani nedivím, jo, protože jestli má v životě co lepšího dělat, tak teď si myslím, že není nejlepší chvíle hrát za Navi. Takže já jako si myslím, že to tomu rozhodně nepřispělo, to, že Navíčka jsou v takovém stavu, v jakém jsou. Ano, děkuju. Pokládám, že MCBP 01001 je Macbull. Panek se řešil minule. My jsme to řešili minule už, no. Bohužel. Panek určitě nebyl problém na výček, to vám můžu říct. Bude někdy stream Futal? Bude snad. My se snažíme se domluvit s Futal. Rádi bychom je streamovali a my víme, že na to chcete koukat. A my bychom je taky chtěli streamovat. A mrzí nás, že jsme nestreamovali jejich hru proti Hellraisers, ale prostě je to těžký, no. Musí, když nám trošku Raid pomůže v tomhle tom, nebo Kranich, nebo někdo, kdokoliv z toho týmu, tak rádi budeme je streamovat. No, tady mám pro vás dobrou zprávu, že my už jsme se nějak s Raidem se snažili spojit, takže tam by to jakoby nemělo být problém. Teď jde spíš o to, jakoby se trefit do toho, kdy my máme čas a oni hrajou nějaký zajímavý zápas, protože zase nemá cenu, aby my jsme streamovali zápasy, kde oni hrajou třeba s výrazně slabším oponentem, ale aby tam bylo skutečně nějaké očekávání dobrý hry a v ideálním případě, aby to bylo třeba BO2 nebo BO3. Takže určitě jsme s klukama v kontaktu, něco tam vymyslíme, asi to nebude jakoby jen tak, že neočekal bych, že by to bylo třeba prostě v následujících pár dnech. Další stream, my něco plánujeme možná, buď na sobotu nebo neděli, ale nic neslibujeme. Tam uvidíme, co tam bude za zápasy, když tam bude něco fakt jakoby super, tak proč ne? A doufám, že Raidovci Jo, se brzy zapojí do činu. ně... No? Ne, pokračuj, dobrý. Že Raidovci se brzy zapojí zase do nějakého turnaje, který bude moc sledovat a snad se probojují zase daleko. Já nějakého důvodu tě neslyším, takže mě musíš upozornit, když domluvíš. Jak to, že mě neslyšíš? Jo, dobrý, už ještě asi slyším, dobrý, já domluvil si, že jo. Ne, samozřejmě, že ne, já jsem ani nezačal ještě.
Ne, dobrý, v pohodě, můžeš. Jo, já pak ti to vysvětlím. Jaký problém mají na vy? Ne, někdy příště, zeptejte se mě příště. Příště fakt dám monolog a vysvětlím vám, kde je problém na vy. Od začátku do konce. Těch pár šťastlivců, co bylo v hospodě, tak už to ví, tomu zbytku to řeknu příště. S jakým hrdinou lze sám vyhrát mač na MMR plus minus 2500? Hele, na MMR 2500 si myslím, že je těžký pro jednotlivce vyhrát ten mač sám, ale co vím naprosto spolehlivě jistě je, že na MMR 2000 fungují ty ultimátní cancer záležitosti. Jo? To znamená, že když si seženeš pár kámošů a začnete hrát takový ty dvojlinky na těžký, cokoliv, ale může to být Butcher Omni, může to být globální kombíčko, jo? Vezmete si prostě Furiona, Zeuse, Spectru. Ty Ládi, já myslím, že většině těch lidí, co na nás kouká, jde hlavně o to solo, já myslím, že jenom my jsme uchylili na ten... No, jako, ten dobře, no, tak... Jako, pokud hraješ sám, tak to je fakt náročný, víš co, tak bych prostě řekl, ber si to, co ti nejvíc sedí. A fakt nad tím moc nelaboruj, protože na takhle nízkém matchmaking ratingu se zaprvé většina lidí učí a když chceš fakt vyhrávat a vypracovat se, tak si udělej malej půl hrdinu. Prostě vyber si roli, já nevím, plácnu support. V té roli supporta si vyber malej půl hrdinu, třeba tři, který si řekneš, fajn, tyhle tři budou moje základní paleta, z který si budu vybírat, když budu chtít vyhrávat. A tu paletu z tý si vybírej podle toho, proti komu budeš zrovna hrát, jo. Takže to je asi nejlepší rada, co ti můžu dát. Ale fakt jako začni tím, že si nebudeš dělat vysoký cíle, takže prostě pár hrdinů, na který se budeš specializovat. Podívej se na Teddyho, my se furt Teddymu smějeme, jo, ale nebudu ti lhát, v poslední době on hraje furt Shakery, když s náma chodí hrát. A jeho Shaker normálně začíná být na takový úrovni, že bych ho sebou bral na CVčka. Tady byla nějaká otázka, kdy budete hrát za námi? No, my nikdy. Promluvám. A teď ne, že bychom třeba nechtěli, ale tak jako, jestli se nemýlím, tak navíčka kromě Kurokyho tam žádný, ale dobře, FNG byl taky vlastně, nebyl úplně CIS scéna, ale myslím si, že navíčka budou preferovat lidi ze CIS scény, takže tam bude těžký se dostat. Budete streamovat z Raidova profilu nebo z Join Dota League? No, my bychom to jako rádi streamovali nezávisle úplně. Tak, jak děláme všechno ostatní. To znamená, že jakoby to stejným způsobem, jako jsme to dělali dneska. Ano, co se týče jakoby hry od Raida, tak tam je to ještě trošku zajímavější v tom, co oni hrajou. Protože když to je něco, na co je tiket, tak tam není problém to streamovat přes Dota TV. Když jsou to jednorázový turné a nejsou třeba povolený spektátoři, tak je potřeba to vzít prostě přímo z té hry. Že tam je to už o nějaký dohodě přímo jakoby s nima a případně i s organizátory té dané akce nebo turné. DJ se ptá, jak to, že se neslyšíme. Neslyšíme se, protože prostě... Já jsem dneska běžel na poslední chvíli a Dan si tady ladil svoje gadgety a úplně to nevychytal, no. Co ti budu povídat. Minutu před puštěním streamu říká, potřeboval bych si něco vyzkoušet a já mu s plnou pusou odpovídám, pardon. To je vidět, jak je Láďa nespolehlivý partner pro všechny tyhle ty věci. Ale kulový, dohoda zněla jasně. Streamujeme ve čtvrtek a dneska odpoledne, ale co kdyby se streamovali dneska, jo, tak jo, dneska je tam dobrá hra, ale mám nějaký program, kolik bys mě potřeboval doma. Já nevím, ne, když máš 9, tak v 9 by to mohlo být tak akorát. Dobře, Dane, ale já přijdu asi na poslední chvíli, nevadí ti, že budu třeba 5 minut před streamem se ukážu. Říkal jsi 10. Dobře, tak jsem řekl 10, ty, ale stejně, já jsem tady byl zhruba 10 minut, když jsem tě pozdravil, tak jsi mi ani neodpověděl. Na dementy nezdravím. Za 10 minut bychom stejně nic nevyzkoušeli. Yuga v posledním peči nerfnuli a má otázka, jestli je podle tebe nerflí natolik moc, aby se už pro týmy nevyplatil ho pikovat. Chceš no, to přeložit? Měl jsi s tím trošku problémy. Ježdohaj, na mě už je pozdě. No...
Nevím. Nejsem si úplně jistý. Já si myslím, že jako... Já si myslím, že Juggernaut ve skutečnosti je furt silný a vždycky byl silný. Teď se akorát objevil i ten build, o kterém ty lidi neměli takový povědomí. Ne, že by ho nikdo neznal, protože já jsem to popravdě už jakoby párkrát někde zahlídl a pak jsem to zase dlouho neviděl. A pak najednou se to objevilo v nějaký hře Virtus Pro a pak najednou to prostě začali hrát všichni. A já si myslím, že takovýchhle věcí je v té hře skovaných hrozně moc a v tom je to její obrovský kouzlo. A já si nemyslím, že je nutně potřeba okamžitě jít a prostě nějakým kladivem zamáznout toho hrdinu. Ty nerfy na tom Juggernautovi mi nepřijdou tak hrozně a myslím si, že je to furt hratelný a že to prostě... Že ten hrdina je furt stejně viable, jako byl předtím. Že to jsou kosmetické věci, aby se prostě nenadávalo a neřvalo. OK, to, že se zdražila ta Varda na manu, tak je možná trošičku přísnější ze začátku, ale furt ten hrdina je viable a myslím si, že jenom blázen by se toho teďka nějak lekl a přestal by to hrát úplně. A hlavně ty týmy to furt banují, takže já si myslím, že furt to respektuju a furt se to dá zahrát. Ten nerf mi přijde, že byl tak akorát. Jako byste uvítali další Arkánu. Teo, vůbec nevím, na TBčko něco, na TBčko. Celý set, ať se změní, Na se týbičko je promění. Arkána. To vlastně na něho je Arkána, kurva. A tak další na TBčko. OK. Tak co jsou tam ještě nějaké otázky? Já myslím, že ne. Já myslím, že jsem stihl normálně si všechno až dolů. Takže tak. Tak v tom případě vám všem ještě jednou velice poděkuji, že jste se na nás přišli podívat. Doufám, že jste si to užili a že přijdete i příště. Něco určitě ještě vymyslíme. Sledujte určitě Facebook, kde se ty updaty víceméně zobrazují jakoby nejdřív. Bohužel dost často se nám stává to, co se stalo prostě dneska. Kláďa už zmínil, že když se objeví nějaký dobrý zápas a nám to nějak tak rozumně vyjde, že jsme schopni to skorigovat, tak se to prostě objeví i třeba během jednoho dne. Proto je potřeba s tím počítat dopředu a řádně čekovat naše webovky, po případě jít si podívat na nějaký ten Facebook. Velice dobré, doporučím. Z mé strany to bude pro dnešek, který ještě vši a já si s vámi hezky rozloučím, Ladíko, ještě ti přidám slovo, jestli bys náhodou nechtěl ještě nakonec něco říct i našim divákům, co? Moc asi nemám nic. Taková ta klasika, děkuji těm, co se přišli podívat, co nás nějak podporují. DJovi samozřejmě, Splitterkovi, ten mimochodem byl s náma v hospodě. Takže stejně jako Poko, takže prostě vy, co nás podporujete, aspoň třeba tím, že na nás koukáte, tak samozřejmě děkujem, že na nás koukáte a doufám, že nás sem bude chodit víc a víc. Tak jo, mějte se zatím fajn.